Tohle je můj nejoblíbenější způsob, jak si připravit pečený camembert. Tenhle camembert je uvnitř dokonale tekutý, je rychle hotový a nádherně voní i chutná. Já vám teď prozradím svoji oblíbenou kombinaci koření a bylinek. Prvním krokem je nařezání mřížky do sýru. Teď zalijeme sýr trochou olivového oleje, lžičku medu, čili vločky, čerstvě namletý pepř a samozřejmě také sůl. Do otvoru mezy napíchám stroužky česneku a už zbývá jenom bylinka. V mém případě tedy rozmarín a sýr je připravený k tomu, abych ho dala péct. Bude mu úplně stačit 180 stupňů Celsia 20 minut. Já už jsem neodolala a sýr jsem ochutnala a jako vždy je naprosto dokonalý. Já ho fakt zbožňuju, určitě to vyzkoušíte, protože je to velmi jednoduché a jak se říká, vlastně za málo peněz, hodně muziky, tady to prostě platí. Pár ingrediencí a ten výsledek je dokonalý. K tomu nějaké vínečko nebo pivečko. Já myslím, že každá návštěva vám bude ruce i nohy líbat. Takovéhle pohoštění bych si přála na každé návštěvě i silvestrovském stole. Takže určitě vyzkoušejte a dejte mi vědět, jak vám tenhle pečený camembert chutnal. Já věřím, že mu dáte 10 z 10. Napište mi do komentáře, jaké máte vy oblíbené pohoštění pro návštěvy. Určitě i já se ráda inspiruji.